Vítám všechny nové paní zastupitelky, pány zastupitele, vítám občany města. 31. října 2018 se sešlo na svém prvním zasedání nové zastupitelstvo města Chrastava. Jednotliví noví, ale i staronoví zastupitelé nejprve převzali osvědčení o zvolení zastupitelem. Slavnostní slib přednesl Michal Canov, zastupitelé jej potvrdili souhlasným prohlášením u státní vlajky a podpisem. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě, v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. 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 Petr Zahradník. Slibuji. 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 Zvolením a jmenováním volební komise mohly začít tajné volby, v níž byl volen starosta města, jímž se opětovně stal Michal Canov. Volební výbor je složení Renata Šimíková, Petr Rozmajsel, Petr Krébiš, Tomáš Jerje, Petr Zahradník, Ivana Loučková prověřil správnost a počet odevzdaných hlasů s tímto výsledkem. Starostou města pro volební období 2018 až 2022 byl zvolen Michal Canov. Pozici místostarostky obhájila Zita Václavíková a třemi členy rady byly zvoleni Robert Čipula, Šimon Dvořák a Roman Valeš. Program schůze pokračoval volbami již netajnými, v nichž byli voleni členové jednotlivých výborů zastupitelstva, včetně osadních výborů. Tím bylo odstartováno čtyřleté období práce nově zvoleného zastupitelstva a vedení města. Sestřih celého jednání je přístupný na webových stránkách města, kompletní nesestříhaný záznam je uložen na DVD a na vyžádání k dispozici na sekretariátu města.